Loki, je divné, že mi jí je líto. Jestli jo, tak jsem divná taky. Tak by se chtěla změnit, ale neví jak na to. Docela by se jí hodilo pár kamarádů, co myslíte? Haló, Diamond Tiaro, počkej! Co mi vy tři chcete? Chvástat se? Dát mi to sežrat? Vlastně jsme tě jenom chtěli pozvat do naší klubovny. Vážně? Jo, vážně. No, díky vám nemám vůbec žádnou důležitou schůzku na předsednictvu, abyste věděli. Takže proč bych nešla? To zní jako souhlas. Tak, vy tu posedáváte a vymýšlíte, jak konečně přijít ke Cutie Mark? No, vlastně jo. Vy tedy máte... opravdu štěstí. Vážně? Jo, můžete přece zkoušet různé možnosti. Zjišťovat, kým fakt jste, než skončíte s něčím, čemu vůbec nerozumíte. Ale to sdělala taky, ne? Jo, protože já Cutie Mark už mám. A takže se ani nemusím snažit zjistit, kým mám v životě být a co si s tím znamením mám vlastně počít. Já už ho mám dávno na boku. A to víš jistě? No, to je dost divná otázka. No, ani ne, my jsme tě totiž včera slyšeli. Vy jste chtěli získat Cutie Mark. Za špehování, to máte na nástěnce taky? Ne, měli jsme o tebe starost, když jsi prohrála, přišla o kamarádku a máma na tebe křičela. Víme, že se chceš změnit, tak nás napadlo... Pomoc! Klube Cutie Mark! Byl jsem na poradě školní rady a oni mi neschválili žádost na nové vybavení hřiště. Proč ne? Protože prý nejsou peníze, tak jsem nahlídnul do Peggy banky, jestli tam nemám dost. Ale bohužel Peggy nebyla ani trochu plná. Žádný strach, Pipe. Sejdeme se ve škole. Pomůžeme ti najít řešení. Děkuji moc, klube Cutie Mark. Já už jedno řešení mám, holky. Našeho nového předsedu studentské rady už brzy vyrazí a mě znovu dosadí místo něj. Kam utíká? No kam asi? Pojďme rychle za ní. Počkat, já jdu taky. Pravdu má ten první, kdo ví, jak má hrát. Koukejte mi z cesty chýt, stranou budete stát. Stop! Diamond Tiaro, to se nedělá. My víme, že jsi lepší, nejsi tak zlá. Vy neznáte mé poslání, nic neomluví moje selhání. Dělat chyby nesmím, potom vůli pevnou zvítězím. Zlomit se nenechám, silná jsem dost, pro výhru vše udělám, ta mi dává moc. Jedno je, co za to dám, vyhrát však musím. Stop! To odpověď není. Stoj! To nemůže být. Poslyš! Vykoupit můžeš se, ale nepřátelství nesmíš použít. Víme, že toužíš jenom slavná být, stát se hvězdou a silou všechny potrápit. Je to ale i líp, přece to je líp. Stále nemálo zbývá, co naučit se máš. Tobě zář velká dříva, vždyť někým jiným se můžeš stát. Proto na nás dej a hrát znovu zkoušej. Na světlo více tmy se dá a vidět zář, a vidět zářit svou Cutie Mark. Tak přátelé, prosím o pozornost. Dobře si promysli to, co chceš teď udělat. Můžeš být daleko lepší, než jsi. Diamond Tiaro! Zcela náhodou jsem byla na schůzi školní rady a co nevidím po jejím odročení. Má dcera se spolučuje se zmatenými nevýznamnými chudáky. Moje milá Styx jejich druhem není cestou ke vzestupu v Equestrii. Pojď, Diamond Tiaro! Ne, mami! Co prosím? Celý svůj život si žiješ na vysokém kopitu a chceš, abych pokračovala ve tvých stopách. Zpočátku mi to